Se dobre. Koleso ze závitu, ze šroubu, hej, tak to je něco, to je sila. Hej, cyklisto, vypadni na tu svoju, tam, tak. Pohoda, pohodička. Pojde doprava a nedá směrovku. Hodně se o to sadí, sadíme. To je drahá. Drahá záležitost za příklad. Jasné, co jsem povedal. Co jsem povedal?
si karty. Kokos. To je chuj. Nebude 1,0 HTP. Kozy, že? Ach, ty blondýnka jedna, ty blondýnka. Pardon, to je moja chyba. Ty kokos. Dobre zaparkoval si. No poď moja, poď.
Poslušno, to že ma zelenú, ale...